Šlehá to plameny. To proč tohle jako nechci? Jste tam vařili tu končetku taky? Už minule. Tu pamatujete? Ještě vymyslete něco s Pamatujete si ceďákem, vole. To pamatujete, jak to vařilo tady? Jo? Jo? Kdyby se tam dal ten motor z toho Eva, ty vole. Ne, ten je můj. To jsem dlužný To by lítalo, ty vole. Ej to prez, dělej. To by lítalo. Jedi zkušen. To by bylo jiný letadlo, ty vole, z toho Eva tam dát. Do toho, kdyby to rozpadlo. Mám u kámoše možná slíbenej 1.8 té oktávky. Ale To by letělo už lepší. Tam je všechno, tam jsou ti laminatový blatníky, tam jsou na to. možná jsme to příště znova se středákem. Ne, už nic. Ty vole, docela to hulí, ty vole, nebo to takhle hulilo. No, když je to studený, tak taky trefíme. Jo. Dělej to prez a pak se podíváme ještě na Lancera. Mýho možná. Stále okýval, to slyšet. Já to můžu zjistit, co by to chtělo. To Jestli co mě drží kilo, takže já potřebuji, aby jsem dostal toho kilo. To zjistíte. A teda záleží, co on by za to chtěl. Já budu už jednou, tady byly nějaký kluci, co jezdili závody. Já už tady dělá uhat, až ten mechanika dělá.